Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Kosák. Pan David Kosák je ředitelem Neratovické nemocnice, ale my jsme ho pozvali, protože se narodil 17. listopadu 1989. Já bych se vás chtěl zeptat, jak vzpomínáte na 17. listopadu? Bylo to náročný, no. Náročný, že jo? Ty vaše vzpomínky by mě obzvlášť zajímaly. Ale asi jich nebude moc, nějaká plena takhle, ne, nebo tak. Ale pak bychom měli říct, že pan David Kosák má pozoruhodný jaksi původ, dá se říct, je vnukem Mikuláše Metka, že jo, vynikajícího malíře, mimo jiné taky surrealisty, což obdivuju já, a zároveň prasynovcem pana Ivana Metka, kancléře prezidenta Václava Havla, vy které si posloucháte ještě, a novináře vynikajícího. Čili vy jste spojený s tím 17. listopadem a Mikuláš Medek byl vnuk Antonína Slavíčka, že jo? Přesně tak. Vás jste nějak umělecky disponovaný? Vůbec ne. Vůbec ne? Čili to vyprchal. Bohužel, ne. No ale zase na druhou stranu budete nemocnici jak dlouho? Necelý dva roky. Necelý dva roky, no ale tak na to, že jste se narodil 17. listopadu. Vy jste se narodil dopoledne, odpoledne? Zhruba v 4:30, myslím, že to tak nějak bylo. V 4:30? No to je tak akorát. Akorát, když to začínalo, no. Akorát, když to začínalo, ale... A to jste teda, jaksi maminka kvůli vám nemohla se účastnit žádných společných akcí, že jo? No, maminka, ale i tatínek, protože musel hlídat doma děti, mý sourozence. Jo, a vy jste z kolika dětí? Jsme ze čtyř. Ze čtyř. Takže tatínek musel hlídat, protože vy jste byl jaksi totálně nemohoucí. A já to znám, já taky. No. Ale takže vy jste vlastně ten symbol v té rodině toho 17. listopadu, takovej živej symbol, neustále připomínající. Nevím, možná jo, ale nevím. No a prosím vás, to, že jste takhle mladý dostal tak zodpovědný místo, protože ta nemocnice to patří rakouské firmě, ne? Přesně. Ona tady má několik. A jak si vás vybrali jako? Tak doufám, že na základě nějakých schopností a výsledků. Jo. Doufám, že se nekoupili na mý datum, neřekli si, tak to bude ne, nějaký revolucionář. No Rakušani už vůbec ne, ale... To je pravda. Ne, no, takže by tam chtěli mít někoho ze 17. listopadu ve vedení, to si neumím představit. Jste šťastný dítě. No, já jsem šťastný. A ještě z takový vynikající rodiny, zajímá. Zkusil jste si kreslit někdy? Zkoušel jsem to, no. Jo, a nic, jo? Já jsem zkoušel párkrát vlka, ale vůbec mi to nešlo. Vy jste zkoušel vlka? A jak vás napadl vlk? Já nevím, prostě jsem se snažil o něco a vylez z toho vlk, no. Nepočkejte, vy jste chtěl nakreslit vlka, nebo vám vlk vzniknul, když jste chtěl něco jiného? No, já vlastně nevím, co jsem se pokoušel, ale já jsem to pojmenoval jako vlk. Jo, vy jste to pojmenoval nakonec. No to já dělal taky, ale mělo to většinou hodně takový abstraktní ten. No ale tak Slavíček, Medek, druhý, ten byl novinář, že jo, pan Prastříc. A toho jste poznal, ne? Toho jsem poznal, ano. Jako, že jste ho zažil ještě jako malej? Zažil jsem ho v podstatě až do jeho smrti, takže no. V podstatě... Tak to jsme pěkně zjednodušeně řekli teďko. No ne, já myslím, tak počkejte, já si totiž nemůžu zorientovat v tom, že jste se narodil 89 a pan Medek, on žil v zahraničí, že jo, on sem přišel až po roce 90, ne? Ivan Medek teda. Přesně tak. A on dělal nejdřív... On dělal poradce a pak... Poradce a pak dělal to... Vedoucího kanceláře vedoucího a pak následně kanceláře prezidenta. No tak jste chodil na hrad jako malej. Občas jsem tam byl. Jo. Tak jste si tam hrál a tak. No, mě nejvíc fascinovaly výměna stráží samozřejmě. Jako no každý. Tak bodej, no. Tak výměna stráží je pro malýho kluka úplně ideál. A dokonce zatouží bejt tou stráží. Jo, to, no. No a takhle, a pana Václava Havla jste viděl taky někdy? Ne, jenom na výstavě. Jak na výstavě? V roce 90, když měl Mikuláš Medek výstavu, tak jsem byl v Kočárku.
Tam jsem možná zahlíd, to nevím. Aha. Vy si vůbec nepamatujete to období s kočárku? Jak mi to vyšumělo, no? No mě taky, ale druhá věc je, že já jsem se otci nezdál dost reprezentativní dítě, tak on mě hodně zakrýval, jako. To byste byl určitě reprezentativní dítě. To nevím. No a takže vy si Václava Havla pamatujete jenom jako malinký? A pak na druhé výstavě v roce 2002. 2002. Kterou zahajoval. No tak počkejte, to vám bylo 12, jo? Tak nějak, no. No ne tak nějak. To no 12, přesný. Počítáte správně, no 12. Jako kolik vám je, tak nějak 30, no. Ještě ne, právě. Ještě ne. Vy budete teprve slavit 30, že jo? Mm-hmm. No to je neuvěřitelný. Takhle velký člověk ze 17. listopadu. Mně to přijde, že svět se zbláznil úplně. Já jsem furt čekal někdo, kdo se naděl přijde miminko nějaký nebo takový chlapeček. No, tady přijde takhle dospělý muž. Jste svobodné ještě? Jo? Jo. No ale není to na dlouho už, co? To nevím, to se uvidí. Máte krásný datum narození. To bude možná důležitý znak pro váš osud. Myslíte? No. Kdy vy jste se narodil? Já jsem se narodil, když umřel Gottwald a Stalin. Byla měnová reforma a do těch sraček jsem přišel já. A do toho říkala maminka vždycky, a ještě jsem s tebou upadla u lékárny. Čili zavadil jsem o tu lékařskou, jak si vědu, ale jenom takhle u lékárny bokem. No, takže já to měl trošku jiný ten stát, ale to nevadí, člověk se s tím rád popere. No, my teda nejen vám, pane Kosáku, ale všem, k narozeninám, který považuji za společný, aby z toho lidi taky něco měli, nejen vy, že máte narozeniny, ale i tady dámy, ať už vyfocený, nevyfocený a podobně. A pan Šibík a pan Dvořák. Tak jsme dostali dort od pana Richarda Hrádka, jaksi sponzorsky pro tuto příležitost. A já vím, že to v televizích, oni nám ho teď přivezou, že to není v televizích zvykem, ale dovolte mi, abych vám ho nabídnul. Budete si ho moc vzít, pan Odvárka se o to rád postará. Oni přivezou takovej stolek. Pan Odvárka každý rok tady porcuje dorty. Buď kapry nebo dorty. A přijměte to jako dar od nás a taky od pana Richarda Hrádka, který nám dotvěnoval, ke krásnému výročí téhle země a popřejme jí štěstí a všechno nejlepší. A děkuji vám za pozornost. Vám taky dáme. Protože by diváky asi moc nebavilo dívat se, jak si chodíte brát kousky dortu. Já vám přeji dobrou chuť, ale zároveň vám děkuji za pozornost a těším se s vámi s televizními diváky zase za týden na shledanou, buď divadla Archa nebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně a prosím, nechte si chutnat.